dále přivítěte tý hostí Pardubický kraj. Také prosím potlesk pro pány rozhodčí. Čas 1:00, branku družstva Hlavní město Praha chtěl hráč číslo 27 Filip Eliáš, asistovalo hráč číslo 24 Lukáš Kavka. Stav utkání 1:0. Thank you.
4-0-0. Pravý kůdek slávání je to práce hráč číslo 31, Vít Hrbáček. Asistoval mu hráč číslo 36, Tobiáš Hejda. Stav utkání 2-0. Číslo 16, Vojtěch Novák, stav utkání 1-3. Thank you.
8.39, Pravo Dostá hlavní město Praha, střelhráč číslem 31, Vít Hrbáček. Asistoval mu hráč číslem 30, Jakub Pluhal. Stav utkání 4-1. Čas 1.28, branku týmu Kraj Praha, střelil hráč číslo 33, Matěj Jalmor, asistoval hráč číslo 28, David Moudrý. Stav utkání 5-1. Thank you.
tým domácí si vyžádá odechový čas.58, do týmu Prajec, hráč číslo 26, Jaroslav Petrák, asistoval hráč číslo 23, Vojtěch Bílek, stav utkání 7-1. Thank you.
59, dvou týmu Prahy střelali a číslo 31 Vít Hrváček bez asistence. Stav utkání 8-1. Stav utkání 4-1.